day. I'm a shade green. The only gun I need is the ace of spades. The ace of spades. Playing for the high road, dancing with the devil, going with the flow. It's all a game to me. Watching you double up or quit, double strike or split. The ace of spades, the ace of spades. You know I'm going to lose, and gambling's for fools, but that's the way I like it, baby. I don't want to live forever. Don't forget the Joker. Třetí místo, Zadliška, 75,04 vteřin, potlesk. Druhý místo, Kysák, Ondra, tak pojď tam, 74,72, místo Bambulka. A první místo bohužel tady není, nevíme, já to přeberu. Tak první místo, Martin Picek, 72,17 vteřin. Štěpán Najman, vole, kolikáte je? Počkej, tady není to. Mrtko. Máš nejlepší cenu, kámo. Fakt? Tady, Najman tady, ale... Tak což... Babington. No, kámo. Kolikáte se? Počkej, musíme dát pořádnou fotku. Tady nikdo to ne, co zkušel. To je pořád. Jdeme si Babington, jo? Kdyby je úspěšně, ty se poslala do jednoho. Je to? Jo, tak to jo. Lucko, ty si dělal nějaký to? Jídlo, co se dá jít? Krásná série. Chtěl bych, že jo, ale nevím kolik. Ty jdeš domů, nebo ne? Fakt? Já jsem byl hlavně, že jo. Kolik máš, co máš za hlavu? Koliko? Se tam nejde, vole. Tak pojď, Štěpáne, pojď do něj, pořádně. Pojď! Je tvůj! Dávej tohle, to se hledá jednou, kurva. Pořádně. Pořádně. To.
Pojď, to nejde na etapy! Dej to! Se ti začíná dělat blbě, jak A pojď! Už po prvním pivu dává Toma, ty vole, asi o 30 sekund. Pojď ještě, kámo! Pojď! 40 sekund! Ještě jedno dáš, pojď! Já ti věřím! Jo, pojď, pojď! Pojď! To dá! Kámo, kolikátý mám? Pátý, čtvrtý. To dává. Pojď tam s ním. Kolik už bývá? Jak kam to dáváš? No pojď ty kluky, ne. Kámo, ty vole, musíš vole. Pojď, dělej, minuta. Dálej to tam, minuta, pojď. Kolik jich máš? Ještě dáš dvě, pojď. Postíháš. V klidu. Pojď to dáš. Klidu ho do sebe, Kašli na to. ne, kámo, pojď. Dobrý. Bejče, kovačka! Dejte v píči. Pojď. Nadávej a pij. Pojď, dělej, kurva. Ten říká, jo, ten zasne. Hej, já jsem dal aspoň tak málo, tak dělej. Pojď, dávaj, dělej! Pojď. Kámo, dobře. Pojď. Se nezůstaneš za mnou. Ty vole, nelej to a pij. Pij, ale do sebe, ne na zem. No, klid. Jak na dno, do dna. Pojď, máš ještě minutu, to snídeš tak 3 piva, pojď. Tak ty vole, pivo. Ale to mě těší, nějak nemůžu. Ale je zadarmo, tak pij. Právě cože, zadarmo přebojní, ty vole, keci, to je buržous. To je taky pravda. Chci kazit mládí. Šup, ještě jedno dál. Vypij to a dáš ještě jedno. Pojď, jo, a pojď, jedem. Bravo, pojď. Jirko, dej ho. Kolik máš čas? Celý kolo, Jirko, dělej. Tohle je hraje. Dělej, Jirko, je to tam, musíš najet aspoň celý kolo. Pojď. Dobře, máš na kousíček. Dělej, dolej to a najeď, dolej to. Jirko, dělej, Jirko, to dáš, pojď. Tyhle, takhle mladý láska tě vyšvih, ty vole. Ale můžeš ho obvinit, čemu nebylo 18, vole, že nemůže závodit. Hej, ty vole. Dal o 10% litra. Jo, pojď, do sebe. Je to tvoje, hochu. Tak já jdu dál, až bude